tak pojď. Dělej. Tak, jsme tu. Tak, aby nás někdo neviděl, jak si honíme péro. No, tak máme tu vajnos a kuřátko, no. Dáme si dneska večeřu a je to prázdný, dobrý, sice nevyčištěný, ale dobrý. Tak to dáme do toho a na 200 stupňů, ať je to jak negr. OK, vezmeme si nějaký tupej příbor, protože jsem sám tupej. Aha, tady nic není, jenom bota, ty vole. No, to je špatný, no, tak to hodím patovi, ať se posere z toho. Už vím, no pojď. Tak, tady mám někde talíře, no. Tady jeden. Ale špinavé jak hovno, vole, kdo se do toho vysral, to nevím. Hajzle jeden, vole, on mi sem už přišel. Co já udělám? No ty vole. OK, ještě tady mám jeden, ano, ten je zase špinavé jak hovno. Tak co udělám? Tak si sednu na to, počkej. Co? Tamhle jeden. No, ale ten je zase špinavé jak hovno, takže 2 hovna máme. A co? Kde je? On zmizel. Pomoc! To je v prdeli. A co? Normálně ti říkám. Ty vole. Hej, a proč to? Hej, já to kámo zničím, ti říkám. Tak. No, teče to jak z péra. No pojď, tak teda si tady teď něco udělám. Konečně čistý talíř, ty vole, no konečně. No to se posral asi, ne, pomoc. To je v prdele, to je zase v prdele, to nejde, pomoc. Zavolejte hasiče, pomoc, ne. Dělej, vyrvaj nos. Dělej, no, vylej to, no, a špunt, dobrý. Co to? Co zase teče? Ne. Já to překřížím jak žvejkačku, ti říkám. No a je to hajzle jeden. Dobře ti tak. No ale já tady mám normálně bazén. Ty vole. Dělej. Ať tomu hajzlovi tam, aspoň tam má potopu. Tak, no. Ne. Já na to zapomněl, no dělej. Hej. No. Tak já si tady dám příbor. Pojď, co teď potřebuji? Jo. No ty vole. Ne. Ty vole, Němci po mě útočili. Jak je to možný? Ty vole, co děláš? Jo, vlastně jsem ten udělal, no, to je jedno. Tak já jdu k tobě, tě za měsíc. Tak, teď je jenom usmažím a vykuchám. Tak pojď. Co jsi to řekl? Ne, nic, že tě jenom osvěžím a podělám. Tak, ty hajzle, teď se na tebe zautočí Němci. Jedeš s tím moc rychle. A já si No, tak pojď, dobrý. Seš suchý, tak buď ticha. Tak dobré. No, pojď si sednout, ty vole, bude za chvíli večeře. Dobré. OK, no, mě už se tam dělá. Tak si tady počkám. No, co? Ne, co? Normálně, Harry Potter ti říkám. Co tam děláte, debil? Ty jsi Pomoc. Ježíš, ty jsi debil, co tam děláš? Ty jsi ještě bouchl do hlavy, ty debile. Ježiši Maria, ty jsi ale debil. No, co tam je, kurva? Já to tam normálně zničím. Tak to jsme asi pokazili trošku. No a já mám nápad, kámo. Tak, tady mám, kámo, nějaké věci. Podle mě to má vajíčko. Počkej, já si zajdu k sobě do sklepa a tam seženu své vajíčka, který jsem utrhnul. Díky, OK, aspoň máme něco k večeři, protože tohle je hrozný tady. OK, jdeme na to. Ty vole, to dneska bude večera. No, ale buď ticha, připravu věci a za chvíli si dáme vajco aspoň. Tak, ty hajzla, tak pojď. Škoda, že už nemám svý koule, který jsem si utrhnul, teď to bude nějaký zvířátko. Ale vem si ho. Tak dobře. Ne, vem si ho. No tak já si ho chci vzít. Ne, je moje. Ne, moje. Tak dobře, tak já ho zkusím. A počkej, já už vím. Já ho musím ještě
označit, Tak, jak a pravý teď dostane. Uděláme z toho. Ty vole, jsem ho chytil jak zlatonku a teď ho rozpůlíme jak v ose úhlů. Nějak to nejde, to je nějaký pilotěsný vejce. Dělej, tak, a dostane flákanec. A, co? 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 No, neboj házet, ti říkám. Je. A máme v prdele stůl. Ne, počkej. Hej, pojď sem, slyšíš to? Jo, ty debile. Ono to vydává zvuky. A jo, ty vole, tak počkej. Asi v tom je tvoje máma. Jdu pro klec. Asi v tom bude tvoje máma s dětma. Dám tomu nějaký spermy a nějaký sračky. A nebo třeba asi ta tvoje máma má nejradši děti, který jsi vždycky měl. Tak si pochutnáme na prázdno. Dobrou chuť. Dobrou chuť, hajzle. Tak pojď 1v1. Doufám, že se parodie líbila, udělal Simboy, spolupracoval Falda.cz.